Tak krásný dobrý den. Já vás tady vítám na naší prezentaci, kterou jsme si teda zaměřili na bezpečnost, která se týká moderních hybridních pracovišť. Povíme si trošku k tomu, jak jsme k tomu pojmu dospěli a jak jsme se tam dostali vlastně od těch tiskáren, protože vidíte, že v pozadí té prezentace byla nějaká tiskárna, nějaké zneužití dokumentů kolem toho, takže to nastínuje vlastně to, o čem se budeme dneska bavit. Krátce proto, kdo z nás nezná, jsme česká společnost MyQ. V tuto chvíli zaměstnáváme něco kolem 100 lidí, takže jsme malá dynamická firma. Nicméně přesto všechno jsme dokázali obsloužit nebo založit nějakých 7 zastoupení po světě a spolu s našimi certifikovanými partnery ten produkt nabízíme už ve více než 90 zemích. A s námi spolupracujeme, nebo naší technologií je vybaveno více než 1 milion zařízení na světě. Tak, pojďme se podívat na tu tiskárnu. My se tiskárnami zabýváme už opravdu řadu let, protože za začátku jsme byli dokonce distributorem tiskáren. Nicméně to, o čem chci hovořit, je konec nějakých 90. let a začátek nového tisíciletí, kdy lidé se začali uvědomovat, že ve chvíli, kdy se začaly centralizovat lokální zařízení do chodbových zařízení, tak začaly vznikat určité aspekty, které jsme cítili museli řešit. Když jste si vytisknul nějaký citlivý dokument a ležel vám na stole na vaší lokální tiskárně, tak jste nemusel tolik asi řešit, že vám to někdo vezme, že si to někdo přečte a tak dále. Ve chvíli, kdy to bylo někde za rohem na chodbě a lidé tam museli ujít řadu kroků či otevřít řadu dveří, tak samozřejmě ty bezpečnostní otázky už jsou na místě, protože se k tomu dokumentu může dostat někdo jiný. To znamená, první, s čím jsme vlastně začínali, a už je to řekněme 20 let dozadu, bylo zařízení nějaké autorizace pro ty uživatele. To znamená, předtím, než si ten tisk zhotovím, tak všechno si připravím v nějaké tiskové frontě, ve chvíli, kdy přijdu k tomu zařízení, tak co nejrychleji identifikuji svoji osobu a ty dokumenty si vezmu. Bavíme se teda o tisku a v tomto případě teda jsme schopni řešit bezpečnost hlavně zejména toho, že ten citlivý dokument teda se nedostane do nepovolených rukou, v případě, že vám ho někdo nevydnese a nemusíte si to tisknout znovu. To je známá věc, tady nemá cenu ztrácet čas. Co skenování? Tak tady spoustu kolegů řeší různé napadení interních systémů zvenčí a tak dále. Na druhou stranu, co se ukazuje, tak průmyslová špionáž, případně jiné zneužití dokumentů, častokrát vzniká tou nejjednodušší formou. To znamená, že někdo skopíruje nebo vynese citlivý dokument a častokrát to bohužel bývá nějaký zhrzený zaměstnanec, který je motivovaný nějakou externí agenturou nebo nějakým externím zájemcem. Dříve víte, že v Americe bylo to typické, že první napadení se dalo čekat od útlivé firmy, která programovala koše manažerům a tam se lecos našlo. Dneska přece jenom, jak už se digitalizujeme, tak je to složitější a složitější. Ale ve chvíli, kdy si představíte firmu, pro kterou průmyslová špionáž, už je to výrobní podnik, nebo nějaká národní bezpečnost, to znamená agentura, která pracuje opravdu s citlivými dokumenty, tak ve chvíli, kdy tyto požadavky na toto zabezpečení opravdu rezonují, tak je na místě, abychom mohli nabídnout takovéto instituci plnou kontrolu nad tím, co kdo skenuje a co kdo s těmi dokumenty v papírové podobě dělá. To znamená, ve chvíli, kdy takový dokument vložím do skeneru, tak nejenom, že teda provedu tu skenovací operaci, ale pokud teda IT má zájem, tak může dostat kompletní kopii toho dokumentu do nějakého archivu, což může posloužit později k nějaké analýze nebo k nějaké argumentaci, že ten uživatel se chová nestandardně. Co kopírování? Tak jedna věc je, že si teda citlivý dokument digitalizuje a pošlu si ho e-mailem, to je samozřejmě nejpohodlnější. Nicméně můžu se obávat, že teda možná tam nějaký takovýhle systém je, tak si ten dokument zkusím skopírovat. Ve chvíli, kdy si ho skopíruju, tak řada lidí si myslí, že ten dokument samozřejmě se jenom přenese teda na ten další papír a nikdo se o tom nic nedozví. I tohle jsme schopni řešit s naším řešením a jsme schopni nejenom monitorovat, že teda někdo kopíroval, ale hlavně jsme schopni v určitých situacích zachytit kompletní obsah toho dokumentu, který se kopíroval a zase ho bezpečně uskovat na serveru, který potom může sloužit zase k té argumentační
argumentační analýzy. Pokud se budeme bavit o tom, kde šetřit, případně co ještě zabezpečit, tak určitě vás možná napadá to, že na té tiskárně to nejdražší je ten její provoz, to znamená to, že do ní sypete nějaký toner a dáváte do ní papíry. A i to jsme schopni samozřejmě monitorovat. Jednak můžeme IT oddělení včas říct, došel papír, došel toner, připravte si, zásobujte se a teď ho vyměňte. Nebo jsme schopni poukázat i na to, že třeba se ty tonery nebo ty spotřební materiály doplňují nevhodně, vyměňují se třeba předčasně, čímž dochází k sekundárním škodám, které si třeba možná ani neuvědomujeme a stojí to spoustu peněz. Tak, co dál? Zařízení ale může taky někdo vypnout, nebo se může samo o sobě nějak skolabovat, takže taky by bylo dobré, abychom se o této události dozvěděli co nejrychleji. Opět na to systém IT umí rychle reagovat a IT oddělení upozornit. Pak trošku zapomínáme, že řada moderních multifunkčních zařízení je vybavena harddiskem, takže to stejné, co se dá udělat s naším počítačem, tak se dá udělat i s kopírkou. Takže na jednu stranu máme všechno chráněno, na druhou stranu, pokud by se teda někdo dostal, a je to poměrně jednoduchá operace, k vymontování harddisku, tak nemusí odnášet celou kopírku k analýze, veme si jenom malou krabičku, za chvíli vrátí. My si člověkrát ani nevšimneme, že ta kopírka byla 2 hodiny mimo provoz a máme z toho staženy všechny dokumenty, které tou kopírkou prošly. Takže i na toto existuje řešení a je dobré to brát v potaz, pokud opravdu citlivost dokumentů pro vás znamená mnoho. No a kromě nějakých dalších prvků zabezpečení, kdy samozřejmě ve chvíli, kdy se identifikujete kartou, kterou vám může někdo odcizit nebo ji můžete ztratit, tak můžete kombinovat více metod, například karta PIN nebo váš mobilní telefon a funkci Face ID a různé biometrické funkce. Tak se dostáváme hlavně k důležité věci a to je to, že ten dokument, která ve své podstatě buď do té tiskárny musí nějak přijít, anebo z ní někam odchází. Takže ta napadnutelnost, nebo respektive to, kde se k tomu dokumentu můžeme dostat, není vždy jenom u té tiskárny, ale také všude na síti. Když bychom se na to podívali z toho pohledu, jak jsme to znali určitě dříve, tak v klasickém korporátním prostředí jsme měli nějaký tiskový server a všechny možné další systémy, koncová zařízení, které s dokumenty pracovaly, někde ty dokumenty byly uloženy, jak už u vás, nebo na serveru, nebo dneska už moderně na cloudu. A mezi tím teda byly nějaké vybavení typu tiskárny, kopírky, která se k těm dokumentům dostávaly ve chvíli, kdy to bylo zapotřebí a servírovaly je teda uživatelům podle jejich autorizace v rámci toho zabezpečeného přístupu. Další věc, která se k dokumentům dá ještě dát, ať už v digitální, tak v papírové podobě, ve chvíli, kdy vyhotovujete ten dokument nebo tisknete ten dokument, dá se opatřit nějakým buď viditelným watermarkem, nebo nějakým časovým razítkem, případně razítkem vás, to znamená, můžeme se vždycky dozvědět, kdo ten dokument vytiskl, kde ho vytiskl a tak dále. Může být samozřejmě opatřený nějakým digitálním podpisem v případě skenu a pokud tohle nám nestačí a pracujeme třeba s nějakými citlivými daty, které sice na tom dokumentu jsou, ale nechceme, aby byly na dokumentu, který vytiskneme, vždycky to bývá v bankách nebo v nějakých dalších prostředích, tak systém umí automaticky třeba u nějakých šablonových dokumentů začernit ty údaje, které by mohly být teda citlivé a později zneužitelné, třeba datné číslo a tak podobně. No a teď se dostáváme k tomu hlavnímu. Toto všechno fungovalo zhruba takto před tou pandemií, kdy jsme byli ve firmě, v kanceláři a zpravidla v té kanceláři nám někdo připravil to pracovní prostředí na to, aby jsme ideálně, optimalizovaně, rychle vykonávali tu pracovní činnost. A krom toho jsme si možná ani neuvědomovali, že za to pracoviště, za to vybavení většinou zodpovídá nějaká jiná osoba. Ať už je to nějaký office manažer, nebo nějaký pověřená osoba, která optimalizuje procesy, nebo IT, to je jedno, ale někdo nám to tam prostě vybavil, dal nám tam židli, dal nám tam vybavení a my jsme ho používali. IT správa, IT oddělení ve většině případech instalovalo a vybíralo informační systémy, nastavovalo je a podle samozřejmě hloubky znalostí ten, který systém nakonfiguroval dobře nebo špatně, případně podle času
bylo možné, nebo je IT možné, aby ten systém se řídilo na konkrétní potřeby daných uživatelů. Pokud ten čas nemá, tak to udělá tak nějak všeobecně pro celou firmu, což třeba potom může snižovat produktivitu těch jednotlivých zaměstnanců. A takhle jsme nějak fungovali, samozřejmě nějaký home office byl, takže to byl takový benefit, když jsme mohli zůstat doma, ať už s remote nebo bez remote, a vyřídili jsme si nějaké e-maily. No a přišla pandemie. A to nikdo nečekal, protože nikdo dřív se nesetkal s tím, že vám někdo zakáže jít do kanceláře. Nebo že začneme řešit úplně jiné otázky existenční, než byly ty dekády předtím. Podstatou je, že například to, abyste si COVID nepřenesli přes display, jste nemuseli řešit tím, že tam bylo 5 nějakých utěrek a stříkačů sprayů. My jsme byli vlastně jedním prvním řešením na světě, které okamžitě uživatele a zákazníky informovalo o tom, že máme funkci, jak třeba zhotovit tisky na kopírce, aniž bychom se té kopírky museli dotknout. To znamená, přes mobilní telefon jste byli schopni se ověřit, autorizovat a vytisknout si dokumenty. K této důležité funkcionalitě se vrátím hnedka následně, ale jenom si uvědomte, co teda začínalo, všichni to máme ještě dobře v paměti. To znamená, kancelář zamčená, přístup odebrán, zůstali jsme doma. Tak, co se změnilo? Pracovali jsme doma, super, ono po týdnu až po měsíci nebo po roce už to začala být pěkná otrava. Druhá věc, máme úplně jiný pracovní kolektiv. Nebyli tam naši kolegové, byly tam naše manželky, děti, které měly taky nějaké potřeby a museli různě studovat, množit dokumenty, možná něco dělat i na našem pracovišti nebo tiskárně. Takže ty potřeby byly trošičku jiné, než jenom ty pracovní. Další věc, kdo nám přines židli, monitor, případně nějaké další vybavení, tak museli jsme si to udělat nějak sami, že jo? Takže Hornbach nebo něco, co bylo otevřeno a začala taková ta česká kutilská činnost. A pokud nějaký systém vám doma nevyhovoval, nebo vaše dítě něco potřebovalo, nebo kdokoliv, nebo i vy pro práci, tak jste kolikrát byli odkázáni sami na sebe. To znamená, i lidé bez IT znalostí byli nuceni si vyzkoušet nějaké aplikace, nainstalovat si je ať už do telefonu, nebo do svého notebooku a tak dále a tak dále. K čemu mířím? Ta centralizace a ta odpovědnost, která dřív seděla na tom IT, tak to IT bylo úplně spocené, protože samozřejmě nečekalo to, že najednou bude mít 1000 dedikovaných pracovišť s odlišnými nároky. Už vůbec si nezajímalo, že byste chtěli váš systém přizpůsobit tomu, že tam třeba chtějí děti mít nějaký tlačítko na tiskárně, aby si mohli něco vytisknout. A víceméně zase všechno ovlivnilo, ať už produktivitu, v některých případech samozřejmě i bezpečnost, protože co si budeme povídat, vyzkoušíme všechno možný, kolikrát to ani neinstalujeme a pak zjistíme, že tam máme 5 různých aplikací na to stejné a tak dále. Tak, co bude po pandemii? Tak doufáme, že se ji dočkáme, už to snad děje. Já to nazývám moderně nová doba cloudová. Neberte si to tak, jako že dřív žádný cloud neexistoval, ten tady máme samozřejmě dlouho. Já to beru spíš tak, že v té pandemii, tu pandemii beru vlastně něco jako takový trigger, spouštěč té pravé digitalizace. Toho, že dřív to fyzicky šlo, pak opravdu nešlo a spoustu věcí, které jsme odkládali, ať už ve státní sféře nebo v soukromých podnicích, tak ta pandemie nás vystřelila, tu pozornost nám vystřelila na nejvyšší úroveň a řekla dobře. Tak když to šlo v pandemii posílat e-mail nějak digitálně, tak už přece ten fyzický formulář není potřeba a tak dále. Náš přístup k tomu byl, že jsme si zkusili jako zkontrolovat, co se vlastně v rámci té pandemie stalo.
A my jsme uvažovali o tom, že bychom uvedli nějaký cloudový produkt, který by dělal něco podobného, co to náš serverový. A nikdy jsme pořádně nevěděli, k čemu by to bylo dobrý. Jestli jenom jakoby to vzít a přendat do cloudu a máte tam spoustu omezení a věcí, ať už se týká výkonu nebo prostě kvality připojení a tak dále. Nedávalo nám to smysl až právě do té pandemie, kdy jsme si uvědomili, že ta potřeba těch lidí se změnila. První věc, lidé a firmy si uvědomují, že je opravdu potřeba se připravit hlavně na vyšší odolnost na ty vlivy a změny, které přichází zvenčí. Vláda zasedne a zítra vám řekne, že něco nesmíte. Důležité je, aby vy jste měl na sobě ten svůj virtuální ruksak těch pracovních dovedností nebo toho vašeho pracovního stolu a mohli jste si ten ruksak kdykoliv rozbalit, ať už doma, nebo někde na cestách, až budeme cestovat. A přitom, aby ta práce zůstala bezpečná, zůstala efektivní a aby nám to teda umožňovalo si to udělat v té stejné míře komfortu, jak kdykoliv a kdekoliv. A třetí taková důležitá věc je, že uživatelé si prošli tím, že si museli něco udělat sami a tak mají dneska větší touhu používat takové systémy, kterých si skutečně intuitivně a jednoduše mohou něco přenastavit, tak, aby to opravdu reflektovalo ty jejich potřeby. To znamená, když mám doma děti, na mobilním telefonu jednoduše přidám nějaký skenovací workflow, bude tam prostě svítit Maruška a Toníček a když to zmačknou, tak se odešle seminárka, nějaký vyplněný test nebo cokoliv přímo jejich učiteli do jejich systému. A nemusím je otravovat s tím, že to budu posílat nějak mailem a to tam budu někdy skenovat, volnocích a tak dále. Takže tyhle ty všechny tři věci se nám narodily v hlavě a napadlo nás, že tohle už začíná dávat smysl a na tohle by možná bylo dobré vyvinout nový produkt. Když si pamatujete na to, jak jsem vám ukazoval tu interní síť v té kanceláři, tak ve chvíli, kdy jdeme do cloudu, tak se nám to trošičku komplikuje, protože samozřejmě uprostřed teda stojí veřejná síť, přes kterou komunikujeme. Pokud fungujeme správně na tom cloudu, tak bychom neměli používat ani moc jakoby VPNky, protože jak používáte VPNku, když přistupujete do svého OneDriveu nebo do svého CRM systému a tak dále. To znamená, ty systémy musí samozřejmě splňovat daleko vyšší bezpečnostní standardy, aby, když teda ty data budou servírována těmi serverovými službami v cloudu do vašich lokálních zařízení, tak aby stále zůstala bezpečná. Naše metodologie je taková, že my se samozřejmě v tomto snažíme držet těch nejvyšších standardů a používat ty technologie, které už jsou vyvinuté. To znamená, pokud budeme pokud budeme vytvářet nějakou frontu dokumentů nebo pracovat s dokumenty, tak nebudeme vyvíjet něco nového jako OneDrive nebo Google Drive. Naopak, tyto produkty jsme těsně integrovali do našeho produktu a používáme právě proto, aby jsme s těmi dokumenty mohli pracovat, ať už v rámci skenování nebo tisku. Co se ale zásadně změnilo, je ta architektura na tiskárnách, protože samozřejmě ne každá tiskárna je připravena na to, aby byla připojena do cloudu. Musí projít opravdu revizí toho, že ta platforma, že ty tiskárny nemají ty nejnovější knihovny a tak dále, takže splňuje opravdu to, aby umožňovala komunikaci v tom nejvyšším bezpečnostním módu. Tím pádem samozřejmě se nám trošku omezil počet těch zařízení i výrobců, nicméně na druhou stranu vám to přináší tu volnost, že ta tiskárna může být připojená kdekoliv a víceméně ve chvíli, kdy máte připojení k internetu, tak jste schopni servírovat veškeré ty služby, které ty zákazníci nebo uživatelé toho systému čekají. Tak, krátce k tomu našemu novému produktu. A ukážu intro video, když jsme to vypouštili pár měsíců dozadu. Ta armádní typografie nebo grafika má svůj důvod, protože samozřejmě tím, že jdeme do cloudu, tak jsme si chtěli zvolit něco, co to bude symbolizovat, což jsou pro nás samozřejmě letadla, které v těch mrcích lítají. Raketa už je moc, na to přelítne, že to už jsme byli mimo dosah. Druhá věc, že přece jen to letadlo je taky v pohybu, že nám to symbolizuje to, že ten systém je dostupný všude možně, kde je teda to zařízení tím vybaveno. A třetí věc je spolehlivost. Samozřejmě nechceme, aby nám ty letadla padaly, takže přece jenom vyrobit auto a řídit auto je trošku něco jiného, než vyrobit letadlo a řídit letadlo.
Takže takto jsme startovali v prosinci minulého roku s novým produktem IQ Roger, který primárně vzniknul právě v té pandemii na to, aby adresoval ty požadavky těch našich uživatelů, kteří zůstali doma a kteří do budoucna začnou zase cestovat a pohybovat se, ale už nechtějí něco, co centrálně spravuje jenom jejich IT, a chtějí něco, co jim umožní právě se dynamicky přizpůsobovat tomu, co chtějí dělat. A aby jsme se bavili o konkrétních věcech, tak jsme těm uživatelům a zákazníkům naservírovali rovnou ty první ESA do kávu. V tuto chvíli je to nějakých 12, vlastně dokonce 13 karet. Já tady budu akcentovat hlavně ty věci, co se týkají bezpečnosti. Nicméně, pokud by vás to zajímalo, tak na našem YouTube kanálu MyQ Solution si můžete video slídnout, je tady v angličtině, je to i s konkrétníma ukázkama, co která karta nebo ta hlavní dovednost dělá a znamená. Úplně to základní je, že všechno si opravdu každý uživatel může nastavit přes svůj mobilní telefon. To znamená, když se bavíme o MyQ Roger, tak to není server, není to ta tiskárna, je to váš mobilní telefon, na kterém si stáhnete aplikaci MyQ Roger, ať už na Apple nebo na Androidu, a přihlásíte se ať už do vašeho pracovního prostředí, nebo dokonce do soukromého prostředí, což můžete udělat hnedka po té prezentaci, a můžete tu aplikaci začít používat. Ve chvíli, kdy máte tiskárnu, která splňuje ty nároky na připojení do cloudu, tak tato tiskárna se vybaví jenom technologií MyQ Roger a jste schopni fungovat i na té tiskárně. V cloudech jsme mluvili, tisk z mobilu bez VPNky a bez Wi-Fi. Co to znamená? Dříve bylo možné samozřejmě nějakou mobilní aplikací se dostat do toho korporátního prostředí, nicméně vyžadovalo to, abyste se teda dostal na ten nějaký lokální server. To znamená, někdo vás musel pustit do té Wi-Fi, musel řešit nějakou autorizaci a teoreticky byste tam mohli dělat něco víc než jenom tisk a tak dále. Pokud to má být cloudový, jak jsme říkali, tak o to se staráme my. To znamená, váš telefon je připojen klasicky na internet, ty požadavky jdou zabezpečeně přes naše cloudové služby a ty se teprve spojí s tou tiskárnou, která je také připojená do cloudu. To znamená, žádné lokální Wi-Fi nebo VPN není potřeba. A pokud se připojíte na Wi-Fi, tak jenom z toho důvodu, že si ušetříte data a budete na internetu. O tom bezdotykovém ovládání jsem mluvil. V MyQ Roger jsme přišli s naprostou revolucí. A to nejen co se týká tisku, ale i skenování a kopírování. To znamená, veškeré aktivity, které případně děláte s tou tiskárnou, jste schopni si předdefinovat na svém mobilním telefonu a vykonávat je na dálku na té tiskárně. To znamená, přijdete k té tiskárně, autorizujete se tím bezdotykovým systémem, ať už je to karta nebo QR kód, NFC, BLE, cokoliv. A z toho telefonu jste schopni vyslat signál k tomu, třeba naskenujte dokument, a to workflow rovnou udělá to, že se naskenuje v požadované kvalitě, odešle se na určitou e-mail adresu, nebo se předá na nějaký endpoint, nebo cloudové úložiště, to už je úplně jedno, všechno, co tam máte přednastaveno. Vy z té kopírky vůbec nedotýkáte, jenom tam takhle položíte ten papír, no to schramstne, vychramstne, vy si to vezmete, odcházíte. Když už jsme dokázali tohle, a bylo to opravdu unikátní, zase opět po celém světě, tak jsme zaperlili ještě jednou věcí, že jsme to hned napojili na hlasového asistenta, ať už Siri nebo Google asistent. Takže všechny ty věci nemusíte ani pouštět z té mobilní aplikace, ale vyřknete jenom hlasový povel a ten mobil může tu tiskárnu teda nějakým způsobem instruovat. Co se týká bezpečnostních standardů, mluvil jsem o nich, jsou samozřejmě na úplně jiné výši, než když to máte zavřené doma a víceméně někdo nebo ve vaší kanceláři, kde přece ten přístup je limitovaný. Takovou typickou ukázkou, když se bavíme o QR kódu, tak když si představíte QR kód, který je nalepený nebo zobrazený na tiskárně, tak ten se samozřejmě může kdokoliv ofotit. To znamená, kdyby takovéto řešení bylo v nějaké veřejné instituci, kam chodí teda uchazeči nebo třeba hotelu, tak by nebylo asi úplně dobré, aby si ten host ten kód vyfotil a potom někde z druhé části planety nám tam posílal tisky nebo nám s tou tiskárnou něco dělal. Takže třeba i takovouhle věc jsme domysleli do takové úrovně, že ten QR kód se samozřejmě po použití změní. Když to vyfotíte, tak do dalšího použití nebo do vypršení nějakého časového limitu byste takovouhle věc mohli udělat a pak už nemůžete. Připojili jsme Chromebooky, připojili jsme Universal Print, to není ani úplně důležité. Přišli jsme úplně s novou technologií, jak spravovat dokumenty, nebo jak je ukládat, protože ve chvíli, kdy jsme v cloudu, tak nám nedávalo úplně smysl, aby dokumenty ve chvíli, kdy jsme teda v té kanceláři, aby složitě opouštěli tu infrastrukturu, šli někam do cloudu a zase se vraceli do tiskárny.
Nechtěli jsme je parkovat na počítači, to znamená, nechtěli jsme dělat server spod vašeho počítače, a tak jsme je zaparkovali v jakékoliv tiskárně, která je cítí. A ta naše technologie umožňuje to, že kamkoliv do té tiskárny vytisknete klasickým tiskovým driverem, tak ta vaše tisková úloha čeká, ty cloudové služby o tom jenom vědí, a ve chvíli, kdy přijdete k jakékoliv jiné tiskárně, tak všechny ty úlohy, které jsou někde na těch tiskárnách uloženy, tak si je ta daná tiskárna je schopná si je k sobě vzít a vytisknout, případně může vyslat instrukci k tomu, že se vymažou a tak podobně. A trafik vlastně zůstává lokální. SAS licencování a bezkonkurenční cena nesouvisí úplně s bezpečností. Poslední věc, kterou bych zmínil, je náš Joker, který jsme vytáhli teprve nedávno. A to je to, že jsme umožnili, že ta tiskárna, že váš mobilní telefon se naučil i skenovat. Tak, teď mi každý řekne, to samozřejmě už jste uměli předtím. Ano, řada telefonů je schopná si dokument vyfotit a nějakým způsobem ořezat a možná z toho vytvoří PDF. Ta naše výhoda je v tom, že to máme všechno ucelené v té jedné aplikaci. Pokud jste u kopírky, tak to dělá ta kopírka. Pokud u ní nejste, tak si zmačknu to stejnou dlaždici nebo ten stejný předdefinovanou akci, kterou mám na té kopírce, a akorát ten skenovací proces vykonám tím telefonem. To znamená, on si ten dokument samozřejmě vyfotí, ořeže ho, zkompletuje ho a pak s ním udělá právě tu aktivitu, na kterou jste byli zvyklí i v práci, v té kanceláři, kde třeba jste tu kopírkou oplývali. To znamená, doma, když ten skener nemám, nebo právě na těch cestách jsem schopen tu operaci kompletně dokončit. Toť vše. Já děkuji za vaši pozornost. Pokud vás něco zaujalo, tak odkazuji určitě na naše webové stránky.